Tady kde, pojďte fandit. Eriko, musíš tatku pozbudit. A teď jdeš, že? Závodník to finišuje, pojď. A myslím, že to je Aleš Velička. Pojď. Pojď, rozběhni to ještě. Krásně, jdeme. Pojď. S doprovodem. A myslím, že poběžíte, jestli nemohl běžit s plišakem. Tak, klobouk dolů. Krásně. Pojďte, zatečkejte mu ještě, finišuje. Pojď, proběhni si to. A Mlaďo, který je známý hlavně v ultra, Tomáš Tverák, Tome šlapní, máš ještě za sebou, zárvi. Rekrut hlava, šlape, pojď, pojď, dávej, pojď. Zárvi. Pojď, jde za tebou, jdeme. Radek, pojď. Radek. Krásně, Radek. Tak jo, ten Mladý ho dotáhl. Pojď, zárvi. Pojď ještě, finišuj si to, krásně. Pojď. A je další v cíli, pěkně, Radomír Beneš. A jeden z nejmladších účastníků, Tomáš Tverák. 3. místo na 24 LH. Tomáš, super. Pojď, šlapni si to ještě, dej si to. Dobré.